Pane Nachere, podle vás je dobrá cesta řešit to vlastně zpřísnění hypotečních podmínek zákonem, protože dosud to vždycky vlastně bylo formou nějakého doporučení. Mm -hmm. No, já si myslím, že ne, protože ta kombinace je úplně šílená. My v jednu chvíli vlastně se tady zvýší ta úroková sazba, která se pak odvíjí, hmm. odvíjí ty sazby na, na u hypoték. Tady je potřeba říct, že v momentě, kdy Česká národní banka zvýší úrokovou sazbu, tak to na tu inflaci má dopad s nějakým spožděním. Říká se rok, rok a půl. Kdyby jsme byli optimisti, tak třeba tři čtvrtě roku. Ale dopad na úrokové sazby to má okamžitě, nebo téměř okamžitě. A v té chvíli ta kombinace, že se zvýší úroková sazba, oni spřísní od 1. dubna to LTV, to je to, co akontaci, kterou máte mít na začátku z těch 10% na 20, to znamená z 90 na 80, to jako zpřísní. A zavedou to DSTI a DTI, to znamená ty poměry, které můžete dát do té hypotéky ve vztahu k vašim příjmům a ve vztahu k celkovému zadlužení krát počet roku, tak v té chvíli. V té chvíli celá řada mladých lidí, byť tam je to trochu měkčí, tak na to opravdu jako nedosáhne, a pro ně je to limitní. Já jsem vždycky měl pocit z toho, a v tom jsme ve shodě. Že eh, tam stačilo pouze doporučení České národní banky, protože české banky jsou v tomhle velmi konzervativní. Tam stačilo doporučení, tam opravdu Takže bylo zbytečné, aby to bylo, aby to bylo jako. Mus. Jste proti té zákonné úpravě, tedy že je to takto dáno, že se to musí prostě tak dobře. Ano, řet. přijde, přijde no. mi to nadbytečné. No. Vy jste, pan Nacher, se tvářil, že nesouhlasí, psal si poznámky, tak jsem s nimi. Já, já jsem se tvářil jako soustředěně, no. ale no, já odpovím na to já nechci být za každou cenu konfrontační. I pan guvernér řekl, že ta inflace je dána ekonomickými dopady války na Ukrajině. Toto to, podle mě není zdůvodnění, proč má, proč má Česká národní banka zvyšovat tu úrokovou sazbu, protože ta by měla zvyšovat v momentě, kdyby ta inflace byla tažená poptávkou. A to teda opravdu není, protože to, to, co, a tím se dostávám k té vaší otázce, to, co podle mě teďka může hrozit do budoucna, je energetická chudoba. To je teďka termín, který si myslím, že budou lidé často slyšet. A to, co my musíme otevřít, je energetická potravinová soběstačnost. Jestli něco ta válka na Ukrajině obnažila doslova, tak jsou to tato dvě témata, která tak jako probublávala pod, pod povrchem. My jsme dneska měli na hospodářském výboru pana ministra e, průmyslu, který nám tam řekl nějaké kroky e, této, této vlády, a opravdu tam byly dotazy napříč koalice opozice, co skutečně my jsme schopni dneska udělat s tím energetickým mixem, jak se podíváme e, na, ty, na ten Green Deal, e, jakým způsobem se i nadále bude obchodovat s tou elektřinou, proč my, kteří jsme vývozci elektřiny, tak proč kupujeme dráž, než ty, co tu elektřinu dováží. To jsou legitimní dotazy, které možná třeba do posud byly pod povrchem a nikomu nevadily, ale teď je potřeba je opravdu řešit.